Vážené hasičky, vážení hasiči a všichni, co jste s náma přišli oslavit 130 let od založení našeho sboru v Bohumilicích. Chtěl bych ještě přivítat hosty, začnu těch nejdál, a je to SDH Přibyslav, která přijela až z okresu Havlíčkův sbor. Jejich sbor je daleko starší než nás, letos oslaví 143 let, má 68 členů a mají i jednotku JPO 2. V Přibyslavi se nachází největší hasičské muzeum u nás. Měl jsem i tu možnost ho navštívit. Určitě to stojí za to. Ze sboru bych představil starostu v sboru Josefa Sobotku. Velitele sboru Miroslava Fišára. A zástupce velitele sboru Ivo Šimanovský. V Přibyslavi se ještě pořádá významná akce, jmenuje se to Pyrokár, je to 14 dní, co proběhla. To byly ty nejvzdálenější. Ještě bych chtěl představit zástupce farnosti pana Filipa. Funkcionáře okresu Míru Molitora. Inženýra Karla Reicharta, kterého určitě znáte, neboť byl několik let naším starostou sboru také. A ta nejdůležitější osoba, starosta obce Jaroslav Nový. A já bych mu tímto asi předal mikrofon. Takže, vážení přátelé, scházíme se zde v době významného výročí 130 let našeho hasičského sboru v Bohumilicích a 100 let výročí vzniku naší republiky. V letech končících 2008 slaví vždy sbor dobrovolných hasičů Bohumilice kulaté výročí svého založení. V letošním roce 2018 to je už 130. výročí. Náš sbor se s rokem svého vzniku 1888 řadí k nejstarším hasičským sborům nejen v okolí. Když jsem jako starosta uvažoval o existenci našeho hasičského sboru obce Bohumilice a výročí 130 let, hned mě napadla otázka, kdy byl založen první hasičský sbor v naší republice. Zjistil jsem, že první sbor dobrovolných hasičů na území nynější České republiky byl založen v roce 1864. Náš sbor byl založen o pouhých 24 let později v roce 1888. Patří tedy zcela jistě mezi ty nejstarší. Období, kdy si připomínáme významné výročí 130 let od založení, bych chtěl vyslovit poděkování a úctu všem členům, kteří za léta prošli řadami sboru, zabezpečovali ochranu majetku,
před následky požárů, povodní a dalších živelných pohrom. Obětovali mnoho hodin svého volného času, aby byli připraveni chránit majetek nás všech. Zároveň také pomáhali rozvoji obce formou brigád. Nelze teď zapomenout podíl na společenském a kulturním životě obcí. Na dlouhou a bohatou tradici se dnešním členům daří navazovat úspěšnou činností v oblasti zásahové, sportovní, kulturní práce s mládeží či pomoci obci. Proto jsme oslavu pojali jako poděkování všem členům za obětavou práci ve prospěch obce a jejich obyvatel. Jsou připraveni na zazvonění telefonu nebo zahoukání sirény, a to i ve svém volném čase, často na úkor svých rodin, bez ohledu na denní dobu. Moje zkušenosti ze spolupráce v posledních letech mi dávají naději, že další rozvoj sboru bude i nadále pokračovat ku prospěchu nás všech. Vážení členové sboru dobrovolných hasičů, dovolte, abych vám jménem občanů srdečně poděkoval za to, co prospěšného jste pro nás a pro naši obec udělali. Do dalších let vám přeji mnoho zdaru a především úspěšné preventivní práce. Věříme, že vy a současní členové budete správnými nástupci odkazu a tradic bohaté historie bohumilického hasičstva a že i po další léta zůstanete důležitým, váženým partnerem místní obce. Gratulujeme k vašemu jubileu 130 let. Já děkuji starostovi obce, jeho slova mě zadřála u srdce. Děkuji moc. Hasiči jsou opravdu společenství, které udržuje takový ten život a spojuje lidi. Nejen po společnému scházení, ale po jejich užitečné činnosti. Zvláště v tom letošním horkém a suchém létě jsme si uvědomili jejich potřebnost. A to také vyžaduje nejen čas a námahu a obětavost, ale někdy žel i obět nejvyšší. Včera jste uctili památku vašeho kolegy, který tragicky zahynul. Tak vám přeji do další činnosti vašich obětů, abyste i své schopnosti, pokud možno, předváděli spíše na cvičení, než přesně události. A víme, že to je jenom takové služné přání. Tak a začneme teď to, jak jsme se zde sešli. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Ještě. Vyslechněme si krátký úryvek z Božího slova. Je to z listu svatého apoštola Pavla Filipanu. Bratři a sestry, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy druhé těšit, trochu lásky plného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radostí, že budete stejně smýšlet, že vás bude pojít jedna láska, že budete svorní a jednomyslní. Nic nedělejte z haštěřivosti nebo touhy po prázdné slávě, ale spokoj, ať každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás, ať nehledí jenom na vlastní prospěch, ale i na prospěch. Slyšeli jsme slovo. Požehnej vám i vaši činnosti všemohoucí. Otec, Syn, Duchu Svatý. Já moc děkuju panu Filipovi za jeho krásná slova a za posvěcení stůh. Tímto i pokračujeme naší tradici, kdy se všechny nové věci posvětí, aby sloužily svému účelu. Thank you.
Thank you.